Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 66, 73, 25, 60, 70, 67, 71, 17, 29, 18, 55, 51, 54, 13, 32, 59, 24, 38, 44 a číslo 36. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 0, 9, 1, 7 a 6. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.